Vojáky vždy poznamenává kraj, ze kterého pocházejí. V našem prvním polním praporu vytvořili zcela své ráznou skupinku hanáci. Lidé veselí, kamarádští, milující život, ale přitom všem charakterizovaní velikým smyslem pro povinnost. Právě to byl velmi silný rys vlastní téměř tuctu hanáků již od prvních bojů. Přísahu plnili opravdu do posledního dechu. U Sokolova padli velitelé Čet, rotný František Vrzal ze Senice na Hané a rotmistr František Růžička, rodák ze Suchovic na Olomoucku. Člověk s neobyčejným postřehem a hbitou reakcí, kterému se málo kdo vyrovnal v zacházení s puškou při boji zblízka. Dále padli zástupci velitelů Čet, rotný František Valenta z Grigova u Olomouce a Četař František Sigl, pocházející z Olbramovic, oblíbený pro svou veselou povahu. I náročný velitel družstva Jan Mach z Prostějova. Telefonnímu roji velel u Sokolova desátník Bohumil Polanský z Hlušovic, který udivoval skoro akrobatickým způsobem nahazování vedení přes mosty a železniční tratě. Stal se z něj později i úspěšný tankista, který v mnoha bojích unikal všem nástrahám smrti. Těsně po návratu do vlasti jim však neunikl. Při motocyklové nehodě zahynul. Velikou úctu si jako náčelník spojení získával Miroslav Šmoldas, jeho školébka stála v Olomouci a který po válce jako generál plukovník zastával velmi zodpovědné funkce v armádě. Z Litovle pocházel i zanícený vlastenec, přední sokolský náčelník, kapitán Ladislav Bedřich. Ten po určitou dobu zastával funkci zástupce Ludvíka Svobody a později u Kyjeva vykonával funkci náčelníka týlu první brigády. Čest svému kraji dělali i prostějovští rodáci Minometřík Bedřich Zeliger a pěšák Goldzweig. Další vyprávění však celé patří Františku Crhákovi, rodáku z příkaz příslušnému do hanáckých nasobůrek. V jeho vojenském životě nechybí jediná činnost, která může člověka na frontě potkat. Útočil u Kijeva a na Dukle. Byl v obraně obílé Bílé cerkve. Přivedl z průzkumu jazyky Šel na steč a vrhal granáty do nepřátelských zákopů. Když bylo zapotřebí, přivezl munici do první linie. Mnohokrát se mu vyhnuly střely, ale stejně dvakrát zranění neunikl. Prošel různými stupně velení, vedl četu v kijevské operaci a rotu na dukle. Vždy to byl jeden z nesčetných prostých dělníků války, kteří jsou oporou armády, kteří na sebe nestrhávají pozornost proslavených vojevůdců, ale bez nich by se žádná bitva nedala vyhrát. Mílil by se ten, kdo by v něm hledal tvrdou povahu. Naopak, kdo jej blíže poznal, setkal se s dobráckým člověkem, který myslel a staral se víc o druhé, než sám o sebe. Mnozí nováčci u něj hledali otcovskou oporu před některými drsnými veliteli, kteří naháněli podřízeným strach. František Crhák byl jiného ražení a snad právě proto dokázal své vojáky vést ke splnění nesnadných a nebezpečných úkolů. Znad jeho duši dřímal Kumštíř, kterého překrylo jeho původní povolání malíře písma. Ale i tak se zachovala nejedna kresba a obrázek prozrazující jeho skrytý talent. Okupace Československa nacisty změnila celkem bestarostný život mladého františka. Vyrůstal v rodině nábožného cihláře, v níž však měla hlavní vliv na děti neobyčejně citlivá, laskavá, vlastenecky založená maminka. Na vývoj dětí působila zejména četbou a deklamováním národní klasiky. Pod vlivem místního národoveckého učitele se František dostával stále více do styku s lidmi, kteří se připravili na odpor proti nacistům. Na začátku byly drobné akce od propichování kol u nacistických motocyklů, přesmalování protiokupanský hesel a znevažování Hitlerovy bysty až po pomoc při převádění lidí přes hranici u Ostravy. To už sám cítil, že jednou půjde touto cestou i on. Útěk nebyl pro ně jednoduchý. Dvakrát byl i s kamarádem zadržen polskými pohraničníky. Hrozba nacistického přepadení je ale učinila benevolentnějším k uprchlíkům, které nevraceli nacistům. A tak se František Crhák dostal do formujícího se Československého legionu v Malých Bronovicích u Krakova. S okolností tady žili v táboře, který za první světové války postavili čeští vojáci. Den před vypuknutím války odsud pak odjeli. Chabě vyzbrojení čtyřmi těžkými a dvanácti lehkými kulomety jeli přes Volini do nového posádkového města Lešna. Po vstupu Sovětů na západní Ukrajinu odsud přešli na území Sovětského svazu. Po internaci v Orankách a v Spasko-Jefimském klášteře v Suzdalu se 7. února 1942 hlásil v Buzuluku. Jako bývalý voják Československé armády absolvoval důstojnickou školu a odjel na frontu k Sokolovu. Dále necháme vyprávět samotného Františka Crháka, od něho se daleko lépe poslouchá výstižné líčení všech událostí, které prožil. První plameny vyskočily na doškových střechách na okraji Sokolova. Krupobytí střelná nás ohlušuje, přechází ve válečný řev a těžko vylíčitelný křik, promísený dětským a ženským pláčem. Hitlerovci útočí z několika směrů. V této nepřehledné situaci mě posílá náčelník štábu kapitán Lomský do Sokolova z municí. Vozka s jedním zápřahem a plně naloženým vozem munice mě už očekával. Když jsme vyjeli, začalo se stmívat. Museli jsme překonat do široka rozvodněnou, ne zcela zamrzlou řeku. Mža. Velitel kulometné čety rotmistr Větvička, nás očekával na příjezdové cestě, vedoucí z Mirgorodu do Artjuchovky. Po vstupu na zledovatělou řeku jsem měl obavu, že se pod námi let prolomí. To se stalo sovětskému tanku, který jsme viděli trčet až po věž ve vodě a led pod námi praskal a my jsme po něm poskakovali jako na trampolíně. Na ledě bylo jasno jako za svítání. Všechno osvětlovaly rakety a záře hořících domů. Střely, které kolem nás dopadaly, nás poháněly ku předu jako motor. Nebylo se kam skrýt. Hrozili jsme se, co by se stalo, kdyby se hitlerovci strefili do výbušnin na voze. Občas jsme sebou praštili na promoklý led. Byl to příšerný pocit být ostřelován ze všech stran. Dalo by se to nazvat křížovou cestou, než jsme se dostali na místo určení, kde nás takřka v poslední chvíli zastavil rotmistr Větvička. Chyběl krok a dostali bychom se na zaminovanou cestu. Přivítali nás úlevou, protože bojujícím obráncům docházeli především protitankové a protipěchotní miny. Na zpáteční cestu jsme naložili na prázdný vůz zraněné vojáky a předali je na praporní obvaziště. Návrhu na vyznamenání válečným křížem se uvádí, že František Crhák za protiútoku na Sokolovo přivedl na pomoc četu rotmistra Černého a provedl ji obezřetně minovým polem. Taktéž pomohl zachránit raněného rudo armějce. K dalšímu boji o Kiev odjel Crhák jako velitel čety druhé roty nadporučíka Pavla Marceliho, který na naši stranu převedl velikou skupinu vojáků ze slovenské armády. K Marcelimu se Crhák hlásil jako velitel čety sám. Snad z toho důvodu, že na Slovensku ve Staré Spiši prožil před válkou několik šťastných roků a krásy země a Slováky si velmi oblíbil. Vlak vojáky vezl ke Kijevu přes 800 kilometrů a trvalo to 12 dní. Cesta vedla přes Voroněž a Kursk, kde ještě v létě zuřila jedna z nejstrašnějších a největších tankových bitev druhé světové války. Všichni vystoupili v Prilukách a pochodovali dalších 130 kilometrů do seřadiště u Ljutěže. Nezapomenutelný zůstal pro všechny přejezd přes mohutný Dněpr. Ani crhák si nedovolil představit, jak vojáci tento veletok zdolali a pod hustou palbou pronikli na protější břeh. Autentické vzpomínky Františka Crháka ještě výstižněji ukáží, co jej jako velitele Čety v tomto boji očekávalo. Po dělostřelecké přípravě, jaká dosud neměla obdoby, začal útok na Kyjev. Své umění předvedli i naši dělostřelci. Naše brigáda byla první den v záloze, připravená vyrazit do útoku od dětského sanatoria. Rozkazy se měnily podle situace několikrát. Výchozí místo k útoku se také neustále měnilo. Oba prapory brigády, posílené dělostřeleckými bateriemi, zahájili útok 5. listopadu 1943 v 11 hodin a 30 minut. Měli stanoveno pět postupných cílů po dosažení druhého se objevila nečekaná překážka v podobě hlubokého protitankového příkopu. Tak hlubokého, že dalo do známahy se z něho vůbec vyšplhat. Komu se podařilo vydrápat se nahoru, ocitl se okamžitě v nebezpečí kulometné palby. Mně zachránili přilba a polní lopatka, po níž kulka sklouzla do holínky. Při dalším postupu u Volejníkova jsme poblíž železniční tratě narazili na drátěné záterasy. Chránilo je pěší družstvo s těžkým kolometem z dobře zamaskovaného bunkru. Nečekali jsme na ženisty, s polními lopatkami a příručními sekerami jsme si průchody udělali sami. S obdivem, ale i s obavami jsem sledoval desátníka Senického a jeho družstvo, jak se po trsech zaschlé trávy, co nejtěsněji při sátích zemi, blížili k bunkru. Vydatně je kryli naši kolometčici, kteří nedovolili nacistům zvednout hlavy. Naším se podařilo přiblížit se k bunkru, a hodit granáty. Kolik pohrdání vlastním životem bylo zapotřebí, aby se vojákům podařilo umlčet nepřátelský odpor, si dovede představit jen málo kdo. Když jsme vtrhli do německých zákopů, našli jsme tam buď Němce mrtvé nebo tak vyděšené, že nebyli schopni se bránit. Od jednoho jsme pak zaslechli. Die Czechen Po všech ujištěních, jak nás zničili u Sokolova, byla určitě naše přítomnost pro nacisty nemilým překvapením až teprve v těchto okamžicích povolilo naše napětí z útoku. Od srdce jsme se zasmáli, jak směšně se zajatí hitlerovci vymlouvali, že nestříleli, že odhodili zbraně a podobně. Naši tankisté mezi tím objeli vesnici Pitomník a zautočili na nepřátelský týl. My jsme na levém křídle praporu dál zdolávali bránící se nacisty. Tak tomu bylo u třetího postupného cíle u barákového tábora v osadě Sirec, po dosažení čtvrtého postupného cíle před kinozávodem jsme se museli zakopat. Zásluhou našich a sovětských tankistů jsme pak mohli obsadit kótu 1664. 4 Odtud se nám otevřel pohled na Kiev. Jindy nádherné panorama se změnilo v úděsný obraz hořícího velkoměsta, které nacisté ještě v poslední chvíli promyšleně ničili. V záři hořícího města ohlušujících výbuchů, zalomozu zubortících se domů, jsme se na posledním postupném cíli bojů museli nedaleko armádního učiliště znovu zakopávat. Plukovník Svoboda projel v noci hořící městem k předním jednotkám a bez ohledu na situaci sousedních sovětských divizí vydal osobně rozkaz pronikat dále městem k Děpru a odřezávat nepříteli ústupové cesty. V chladném ránu 6. listopadu jsme jižně od Kijevské lávry pronikli do centra města a očišťovali domy od zbylých nepřátel. I tady bylo třeba zneškodnit zanechané bojůvky nepřítele. Druhý den dopoledne bylo hlavní město Ukrajiny v podstatě osvobozeno. Byla to naše nejúspěšnější bitva, na které jsme se na sovětsko-německé frontě podíleli. S minimálními ztrátami jsme přesně splnili všechny úkoly a přispěli nikoliv zanedbatelným způsobem k osvobození Kyjeva. Dodnes mám dobrý pocit z toho, že podobně jako později Rudá armáda vyhnala nacisty z naší republiky, i my jsme přispěli k osvobození mnohých míst veliké slovanské země Ukrajiny. Je to odkaz, na kterém lze i dnes budovat vzájemné užitečné politické, ekonomické a kulturní vztahy. Na konci roku 1943 zaujela brigáda obrané postavení několika málo kilometrů od města Fastova. K tomuto místu pojí Františka Crháka zvláštní příběh, který se vymyká ze všedních frontových dní a na který nikdy nezapomene. Steplé teplé byl zavolán na štáb praporu. Jeho četa měla získat jazyka, zajatce, který by podal svědectví, důležitá pro další akce. Jazykem se měl stát voják německé polní stráže, umístěné v osamělém domku nedaleko přední linie. K domku vedla říčka, jmenovala se Unava a protékala zalesněným terénem. Cesta sem trvala opatrně postupujícím crhákovým vojákům skoro dvě hodiny. Hitlerovci by tušili, že se něco chystá, osvětlovali stále častěji své předpolí. Obezřetnost byla zcela na místě. František Crhák o tom vypráví. Lezli jsme mezi porostem od mezek mezi postuhlém a hrbolatém oranisku. Kousek po kousku, metr po metru jsme se dostávali před domek. Začalo mraholit. Chlad nám zalézal za nechty a pronikal na tělo. Přitisknutí k zemi jsme ve velkém napětí čekali na smluvený dělostřelecký přepad, který měl Němce přidržet v krytech a měl umožnit rychlý zásah. Schylovalo se již k půlnoci, času, kdy nepřítel střídal stráže a kdy naše děla měla zahájit palbu. Slyšeli jsme vrznout dveře i povel. Gecht! Odhadli jsme, že stráž má dvanáct mužů a naše četa dvojnásobek. Měli bychom tedy úkol zvládnout. Přesně o půlnoci přes nás začaly létat dělostřelecké granáty. Byl to signál k vyražení. Z družstva desátníka Kubariče skočili vojáci ze zadu na Hitlerovce a překvapili je natolik, že nestačili ani hlesnout. Naši jim vzali zbraně, ústa omotali šálami a vlekli je k lesu, kde jsme se měli na smluvené místě sejít. Zvolal jsem. Rychle, rychle za mnou! Palba přinutila část Němců k útěku z domku do zákopu. Granáty udělali své. Šest nacistů bylo zraněno a další zabiti. Tři lehce raněné, schopné pochodu, jsme svázali a vlekli sebou. Nebyl ani časy pochutna na dobrotách, které ležely v domku na stole. Dělostřelci přestali pálit. Byl nejvyšší čas dorazit k místu srazu. Kubarič stejně jako já jsme byli překvapeni, že každá skupina přivedla po třech zajatcích. Unavení jsme se vraceli do našich postavení s neobvyklým přívaškem šesti jazyků. Mohli jsme být spokojeni, stejně jako náš štáb. posledních dnech roku 1943 podnikly nacisté silné protiútoky osmi pěšími divizemi s cílem znovu se zmocnit Kieva. Obsadili Žitomír a když jim chyběli k dalšímu postupu síly, vybudovali v prostoru Bílé cerkve dobře opevněné postavení. Uvolnění tohoto důležitého komunikačního uzlu se vedle sovětských jednotek měla zúčastnit i naše brigáda. Po krvavém boji u Rudy měli naši překonat řeku Ros. Hitlerovci strhli mlínské hráze severně od Čmirovky. Řeka se prudce rozvodnila a dosahovala místy hloubky dvou metrů. Při velkých mrazech se vytvořila ledová slupka. Mosty kolem byly strženy a led neudržel těžké zbraně. Ženisté sice z lehkých loděk vytvořili přepravní cestu, ale po přesunu několika 45 mm kanónů se soulodí začalo potápět. Koně se na tenkém ledu probořili a pokusy vyprostit je se ukázaly marnými. V dopolední hodinách 31. prosince obsadili vojáci obou pěších praporů brigády předmostí Učmirovky na druhé straně řeky Ros. Pěšáci byli po předcházejících bojích a neprospaných nocích nesmírně unaveni a toužili především po spánku. V prvních hodinách se svalili jeden na druhého a i hned usnuli. František Crhák zaujel po krátkém odpočinku obrané postavení. Musel být velmi pozorný, nebo Němci ukryli v okolí dobře střílející odstřelovače. Nebylo lehké budit vyčerpané lidi, jejichž chrápání prozrazovalo, kde jsou ve slámě stodol zahrabáni. Vyprávění Františka Crháka o bojích u Bílé cerkve je neobyčejně bezprostřední. Přináší mnohé nové postřehy, silné svojí autentičností. Hodinu před střídáním roku jsme vyrazili k útoku, který měl zahájit palbaděl. Minometů a sovětských katuší. Dělostřelecké přepady nebyly ale tak účinné, jak se předpokládalo. Navíc se sovětská divize opozdila a nevyrazila společně s námi. V husté tmě jsme postupovali vpřed podle azimutu. Šli jsme tiše a opatrně. Jen občas zazněl povel doprava, doprava nebo doleva, doleva. Tma stěžovala orientaci. Během postupu se do našich rojnic dostali hitlerovští vojáci, které ustupující nepřítel zanechal jako své zadní jištění. Zřejmě počítali s tím, že vnesou do našich řad paniku při případném protiútoku. Zjistili jsme jich 18. Zajeli jsme je a odeslali na štáb brigády. Nový rok jsme pozdravili o půlnoci s bylou vodkou. A ráno v 6 hodin jsme obsadili koutu 208, 4, jižně od Bílé cerkve. A zatím byla ještě stále iniciativa v našich rukou. Když jsem se při zastavení rozlížel kolem sebe a uvažoval, kde bych umístil obranou linii Čety, viděl jsem jen širou zasněženou pláň. Zakopat se bylo opravdu úmornou prací. Promrzlá zem vypadala jako kamenitá, nepropustná vrstva. Za dvě hodiny kopáčské dřiny jsme vyhloubili sotva půlmetrový okop. Jímala mě hrůza při pomyšlení, že by teď zaútočili německé tanky. Z kanonů se k nám do postavení dostal jen jediný. Ostatním bránil v přesunu les. Na obranu proti tankům zůstaly jen granáty a protitankové pušky. Oba naše prapory zaujali kruhovou obranu. První prapor bránil úsek směrem na západ, jich a východ. Naše druhá četa byla rozmístěna k silnici, vedoucí z Bílé cerkve na jih. Průzkum, který byl vyslán na sever, se nevrátil. Na silnici od Bílé cerkve jsme sledovali ústup kolony nacistického vojska, po níž druhý prapor zahájil palbu. Mezi Němci vznikla panika, snažili se dokonce vozy otočit, ale zůstali trčet ve sněhu. Prchající nacisté se stávali terčem pro palbu našich vojáků. Dodnes si nedovedu vysvětlit, proč se nám nedostávalo sil hnát zmatené nacisty dál. Němečtí velitelé se zřejmě vschopili a zahájili silný protiútok ve snaze obklíčit nás. V okamžiku se na nás za podpory asi deseti tanků valilo několik set hitlerovců. Když Němci zjistili, že naše jednotky jsou v nevýhodné postavení, navíc nedostatečnou protitankovou obranou, zesílil tlak. Nastala nerovná bitva. Nebylo čím čelit německým tankům. Cítil jsem, že teď by bylo nejhorší podléhnout panice. První tank ještě zastavil palbou z kanonu bývalý španělský interbrigadista Poručík Král. V ostatních případech byly protitankové pušky tankům a samohybným dělům velmi nerovnocenými soupeři. Nestačila ani statečnost těch, kteří se snažili granáty a palbou odřezat hitlerovskou pěchotu od tanků. Bylo to marné. Vše se obrátilo proti nám. Někteří začali utíkat. Proto bylo jedině rozumné ustoupit do výchozího místa k útoku. Ustupovali jsme, ale často ve zhlucích. Stávali jsme se snadným terčem nacistů, kteří se kryli za pronikajícími tanky. Pásy tanků drtily naše padlé a raněné. Moji četu alespoň částečně chránili stohy slámy. Věřil jsem svému dosavadnímu válečnému štěstí, ale ani mě kulka neminula. Dostal se mi do ramene pravé ruky. Odmítl jsem doprovod a odešel na obvaziště. Snad jsem si to namlouval, ale v té chvíli se mi zdálo, jako by mi někteří záviděli odchod z tohoto pekla. Boj skončil. Nacisté se usadili na neblahé 208 2084. Na bojišti zůstali ležet desítky padlých a těžce raněných. Mezi nimi leželo i značné množství nacistů. I oni zaplatili daň za dočasný úspěch. Zamatného měsíčního svitu odtahali zdravotníci z blízkosti nacistických pozic, ty, kteří skoro zázrakem zůstali naživu a které hitlerovci pokládali za mrtvé. Jinak totiž byli kraněným krutí, ubíjeli a svlékali z teplých oblečení, které se jim samotným nedostávalo. V dalších dvou dnech dobyli sovětští vojáci Bílou cerkev. František Crhák se s dalšími kamarády léčil ze zranění v Lazaretu. Po měsíci mohl hlásit návrat k jednotce. Z velitele Čety se stal velitelem Setniny. Byl ustanoven velitelem druhé pěší roty u třetího praporu, kterému velel kapitán František Sedláček, jeden z důstojníků bývalé oranské skupiny. V této Setnině vycvičil Crhák Nováčky, většinou Volinské Čechy, a s nimi 9. září 1944 vyrazil k útoku na Duklu. Na vlastní kůži poznal, co způsobila palba německých dělostřelců a minometčíků naší pěchotě. I v jeho rotě řídly řady vojáků při překonávání vlny kopců, výhodně hájených obránci. Les, kterým naši postupovali, se stával mrtvým. Padali lidé a stromy s ustřelenými větvemi. Crhák, zkušený voják, cítil velikou zodpovědnost za své vojáky nováčky. Osobním příkladem je strhával do útoku, stejně jako je učil se dovedně krýt při dělostřeleckých přepadech. Za mnohé jiné boje je výmluvné líčení o jeho rodě, u Teodorovky, která ovládala cestu k městečku Dukla a která přecházela několikrát z německých rukou do našich a naopak. Nacisté přitáhli dva prapory k provedení útoku, který naši dělostřelci zachytili a nacisty doslova přibyli k zemi. 13. září jsme se po vypálení zelené rakety znovu zvedli k útoku a vyrazili v šachové sestavě. Po několika skocích jsme byli zase přitlačeni k zemi Němci využívali pro řízení palby výhodně položených pozorovatelen. Ty jim umožňovali kontrolovat většinu průseků, strží a planin. Volám na své vojáky. Vpřed! Křičím do ochraptění, abych přehlušil váleční hluk, řev a rachot dopadajících min a granátů. Přebyli jsme pásmo země, kde na každém kroku byla díra po granátu. Zdálo se mi věčností, než jsme urazili několik desítek metrů a vymanili se z postřelovaného prostoru. Postupujeme v součinnosti s třetí rotou nadporučíka Kůžela na pravém křídle a první rotou poručíka Šimka na druhém křídle. Kůžel byl raněn, ale zůstal na místě. Jen postup se zde poněkud zastavil. Za to Šimkovi kulomety nám na druhé straně pomohly prorazit cestu dopředu. Palba nepřátelských šestihlavňových minometů však mohutní. Je hodně padlých a ranění volají o pomoc. Spojky přebíhají od roty k roti a k jednotlivým četám. Bez nich bych nezvládl řízení boje. Čím blíže jsme byli k vrcholu výšiny, tím jsou naše přískoky kratší. Německá děla a kulomety nám brání v postupu. Na výšině jsme ji zahlédli poručíka byleje s jeho rotou samopalníků. Zvedám hlavu a odhaduji počet vojáků v mé blízkosti. Vpřed, vpřed! Předávejte rozkaz dále! Nemám ponětí, kolikátý to je už povel. Vím jen tolik, že jich byl bezpočet. Odlepujeme se pomalu od země, abychom na sebe připoutali pozornost nepřítele a umožnili tak sousedním jednotkám dostat se na výšinu a pak společnými silami kopec ovládnout. Na chvíli zavládlo ticho. Jako by se fronta uklidňovala. Po tomto zdánlivém tichu zahájili naši dělostřelci mohutnou palbu. Nad našimi hlavami vylétlo několik zelených raket, signál k vyražení jednotek do útoku. Na celé frontě se ozvalo burácející Hurá! HURÁ! Kde bylo tak nenadále, že ochromilo nacisty. Začali ustupovat k osadě Frankov. Stráty na bojišti však byly tak veliké, že s naším třetím praporem bojovali z celého sousedního druhého praporu už jen dvě skupiny nepodobné narotu. Tvrdost boje dosvědčuje i to, že nově jmenovaný velitel brigády major Záhora byl těžce raněn. Šlo nám teď o všechno. Nepřítel nápor nevydržel. S nasazenými bodáky jsme hitlerovce pronásledovali. Naše zloba za padlé kamarády byla tak veliká, že jsme nebyli k udržení. Stříleli jsme po nacistech schodu, prodírali se zákopy a likvidovali ty, kteří se nechtěli vzdát. Netušil jsem, že si mě právě teď vyhledá nepřátelská kulka. Dostal se mi do levého stehna. Fáče mi, obvázali nohu a poslali na praporní obvaziště. A za nedlouho jsem odjížděl sanitním vlakem do Kijeva. Ocitl jsem se v nemocnici ve městě, které jsme před rokem pomáhali osvobozovat. Po vyléčení se vrátil František Crhák ke sboru. V rámci rekonvalescence vel transitní rotě náhradního pluku v Popradě. Ve dnech, kdy náš armádní sbor pochodoval Prahou, plnil své povinnosti v Kroměříži. Odsud nebylo daleko do rodných míst. Když se vrátil domů do Hanáckých na Sobůrek u Litovle, byla celá dědina na nohou. Rodáci jej nesli přes celou ves na ramenou do sálu, kde se na jeho počest konala veselice byli hrdina na svého krajana, jednoho z těch hanáků, kteří statečně bojovali za osvobození od německých okupantů. Vycítili, že je jedním z těch nenápadných lidí, jejichž přičiněním se vyhrávají bitvy.